Dnešní video bude hlavně o plenku. První cvik bude normální lehký plenk. Záda rovná, neprohýbáme ani nemáme nahoře zadek. Jdeme v jedné lajně. Tak a držíme v pravém úhlu ruce, nádech, výdech. Břicho je zapnuté. A pojedeme vlastně jednu minutu. Další máme plenk nahoru a dolů. Vlastně to stejné, takže zapnuté břicho, zadek rovně a jedeme dolů a nahoru, dolů a nahoru, výdech, nádech, výdech, nádech. Jednu minutu zase. A náš třetí cvik bude vlastně akorát zase plank, ale zadek do strany. Takže zase rovná záda, zadek se plej a jedem. Toto je i na šikmé břišní svalstvo, na zadek, záda a stehna. A abych vám dneska dala do těla, tak mám i čtvrtý cvik a to bude pérování plenku. Takže zase prkně vlastně. Takže rovně a jedeme. A výdech. Každý cvik opakujeme jednu minutu a celou sérii opakujeme 4x.